Kdo je podle tebe nejlepší rapper v Česku? Nejlepší rapper? Asi Izo. Jo? Mm. Takže ho ceníš, takže jako máš ho rád. Mě baví hrozně některý jeho slovní obraty. Strouhám, strouhám, sir, to je gouda. Strouhám, strouhám, sir, to je gouda. Mě to baví. Mm. Jako je to něčím ujebaný, takový je to trošku, ale když to pochopíš správně, yes. Mě, a pak ti vole, zarýmuje to na moulo, řekne ti moulo. Kdo ti kdy řekl, že seš moula? Myslím cash, myslím mení za ty moulo. Jak vydali ten track, říká slova, jakoby, že řekne druhej, řekne vlastně konec slova a pak až první. Jako, rozumí že... neronic. Ale stejně mi zumí neronic. To je jako úplně, to je jako, nevím, jak na to ten týpek přišel prostě.